Ahoj, tým. To je tak bad. Čau. Pomoze čau. Jake, OMG, ale... ahoj. Ahoj, RRA, nula... Kdo tam chyběl trošku, no ale pojde. Jo. Prosím na creeper. Já mu dám stun, já včera nemusím. Ať se tady budou creepovat, tak mu dám stun. Pomoč. Good job. Můžeš jít? Jop. Margot? Nice. Good job. Hey, nemám flash, nemám flash. Lee si bude na tom skatloji, Okay. Jo, tak to jenom freezněme, freezněme to. Beru. Čekejte. Tohli se na to. Už nemá flash, ale já už tam běžím. A tam ještě z vás. Jdem tam. Má tu. Launo nemá flash, Lee se nemá flash. Děkuju. To je dobrý joke. Ale nebědík, já se nebral. Jo, podle mě můžeme, no, teď je za minutu baron, za minutu je baron. Vidíme Zeus. Nemají útene, nemají útene, jenom Leona ani Ori nemají. Leona a mě? Tu Leonu. Jo, to jenom prostě zapřed tu Leonu a pak běžte jim. OK, Vlad, dostal hook. OK, W, Vlad. Nemá útene za... nemá flash? Listen, mám Vlada? Pojďte mám účko, pojďte mám účko. Ori nemá, ty si přijde, nemá útene. Mid. Klidně můžem. Já mám účko, co? OK, nemá tenhle jde. Beru mid. OK, Leona flash. Okay, nemaj tu. Mám tu Ori. Ori flash. Flat. Tu zajel. Ori jde. To je prostě Turete. Turete a Nexus. Je jeden mladík. To byl mrtvej. Nexus. Dám. EUV open, já vás nechávám. Čus. To je backovat, to nepůjčnem. Yep, dvětkrát rise. Yep. To by bylo moje KDA, ty k***o. Dík za kill. Je jedna z Marta hodí, ne? Jo, no jedna je actually OK. Kej je Baron, už je Baron Barona. Jo, no tak teď už chceš kolovat, to je další dílku. Takže teďka si to... Teď se to nějak nebaví, ta hra. Teď na volku je v pětí, prostě do jejich báze, vole. Už si to odehrá, teda. Takže oni budou engageovat. Jo, oni budou engageovat. Like it. No, Lee sena. Já jsem zase sekundy. Vlad má hook. Zase sekundu. Je dva kombo, Tu launu, ok. Pojď se za Robem. Follow Roboka. Ok, Roboka. Vlada nemá flash, Vlad nemá flash. To by byl ten Megastron Vladimír, jdou. Tak málem nás všechny zabil, hoši. Okay. Help. Nech ho umřít. Nech ho zabít. Ok. Říkaj, my nemáme jiný. Vidíš, že beru, ne? Zabijou. A ukončí hru v 25. minutě. No a tady velmi čistá hra o té sobě.